Na tomto světě se dějí různé nevysvětlitelné události. Jeden z důvodů, proč nedojdeme vždy k logickému závěru, může být prostý fakt, že na pravdu ještě nejsme připraveni. V minulém díle Robert ke svému roztrpčení zjišťuje, že Gabriela skutečně podala Sylvii silné prášky na spaní ve sklenici vína. V tom samém okamžiku mu však Sylvie sdělí ochromující zprávu. Robertův otec prodělal mrtvici. Na doporučení lékaře se Robert se Sylvií z nemocnice téhož dne odeberou domů, kde čekají na zprávu o stavu otce. Silvestrovská atmosféra, výčitky a přesvědčení, že Gabriela to nemá v hlavě v pořádku, Roberta svádí k myšlence, že Sylvie je pro něho ta jediná pravá žena. S úlevou, že otec není v ohrožení života, i když trvalé následky ho neminou, rozhodne se ukončit vztah s Gabrielou, bohužel však netuší, že jeho poslední návštěvu u milenky pozoruje Sylvie, která se teprve v tu chvíli dozvídá o jeho poměru s nejlepší kamarádkou. Gabriela zprávu o rozchodu nese těžce, slíbí si však, že ušla příliš dlouhou cestu na to, aby se teď Roberta vzdala. Zatímco Robert čeká na Sylvii s úmyslem ke všemu se přiznat, Sylvie utápí žal v alkoholu v jednom z pražských barů, kde narazí na pohledného mladíka, který se s ní později pokusí navázat intimní vztah. Když Sylvie mladíka udeří, vysadí ji z vozu a zanechá ji v noci samotnou nedaleko parku. Zatímco Robert doma díky její nepřítomnosti trne strachy, Sylvie v alkoholovém opojení zavolá Gabriele a nemilosrdně konfrontuje svou takzvanou kamarádku. Na viděnou. Část 7. Kapitola 27. Robert. Zbudím se náhle a celý vylékaný. Zlý sen si nevybavuji. Co je tedy příčinou mého strachu? Chvíli mi trvá, než si vzpomenu na události předchozího dne, čemuž mi nejvíce dopomůže prázdné místo v posteli vedle mě. Sil? Zavolám natolik hlasitě, aby mě případně slyšela i opatroníž. Žádná odpověď nepřichází. Malátně vyskočím z postele a spěchám prohledat dům. Doufám, že v noci přišla a najdu ji spát v obýváku nebo v pokoji nahoře. Dům je však prázdný a mně se zmocní opravdová zoufalost. Hodiny na displeji mého telefonu ukazují 5 minut po 8 ráno. Nemám žádný zmeškaný hovor. Znovu ji zkouším volat, stejně jako jsem to dělal asi do 4 hodin ráno, než jsem usnul. Je nedostupná. Předtím to alespoň zvonilo. Říkal jsem si, že nezvedá telefon, protože má na mě vztek. I tak jsem trnul strachy, jestli se jí něco nestalo. Teď má ale mobil vypnutý a já začínám opravdu panikařit. Jako první mě napadá zavolat policii. Co bych jim ale měl říct? Že přítelkyně nepřišla v noci domů? Budou si patrně klepat na čelo. Vím, že musí uplynout delší doba, aby se tím zabývali. Kde může být? Napadá mě jen jediné místo. Dům její matky. Chtěl jsem tam zavolat už v noci, ale nepřišlo mi rozumné děsit mou potenciální tchýni, pokud by tam Sil nebyla. Nemůžu tu ale nadále zbůhdarma sedět a nedělat nic. Ahoj Roberte, co pak se děje? Ozve se v telefonu po několika zazvoněních. Zní bezstarostně. Dobrý den, paní Moravcová. Chtěl bych se... Pro tebe, Lucie, Roberte. Jasně, pardon. Pořád si na to nemůžu zvyknout. Zasměje se. V pořádku. Na co jsi se chtěl zeptat? Zaváhám. Je zřejmé, že tam Sil není. Mohla by o ní ale něco vědět. Nebyla u tebe náhodou Sil přes noc? Lucie se na okamžik odmlčí, pak trochu nejistě řekne. Ne, ona nebyla v noci doma? Nepřijela a mobil má vypnutý, nebo mimo signál. Neměj ale strach, nejspíš mi řekla, že zůstane u kamarádky a já jednoduše zapomněl. No, dobře, řekne, nezdá se ale, že bych ji uklidnil. Včera večer jsem s ní po telefonu mluvila. Zdála se mi nějaká divná. Pohádali jste se? Dalo by se to tak říct, nejde o nic vážného. Odpovím vyhýbavě a ve snaze co nejrychleji ukončit hovor dodám. Mám tu nějakou rozdělanou práci, budu muset jít. Děkuju a naschle. Vlastně ahoj. Počkej, zastaví mě ustaraně.
Budu jí zkoušet volat. Dej mi vědět, kdyby se ti ozvala, nebo přišla domů, ano? Samozřejmě dám, ale nedělej si starosti, určitě je v pořádku. Na druhé straně nastane ticho. Haló, jsi tam? Ano. Dobře, tak tedy zatím ahoj. Měj se hezky. Rozloučím se s předstíranou bezstarostností. Chytnu se oběma rukama za hlavu. Tak tohle se nepovedlo. Dokázal jsem jen to, že jsem zbytečně vyděsil dalšího člověka. Bezva. Mohl jsem toho Lucii ušetřit. Hergot, co jsem ale mohl dělat? Kde seš, Sylvie? Kde sakra vězíš? Bezmocně usednu na postel a snažím se vymyslet, co dál. Když Tom se ozve zvonek, trhnu sebou. Někdo je u dveří. Zajásám, že se Sil konečně vrátila. Hned mi ale dojde, že ona by určitě nezvonila a jednoduše si odemkla. Přispěchám k domovním dveřím a rychle otevřu. Dobrý den, řekne vysoký muž v klobouku a nevábném kabátě. Policistka v uniformě po jeho pravici pouze pokývne na pozdrav mým směrem. Dobrý den, odpovím váhavě. Chystám se zeptat, o co jde. Muž s kloboukem mě však předběhne. Jaroslav Vidra, kriminální policie. Toto je podpraporčice Karolína Nová. Na moment se odmlčí a když nic neříkám, pokračuje. Zajímáme se o slečnu Sylvii Moravcovou. Z té informace mě bodne u srdce. Chvíli na ně tupě zírám, pak seberu odvahu k otázce. Proč? Stalo se něco? Kapitán si vymění pohled s kolegyní. Vše vám vysvětlíme, pane Valenta, Robert Valenta. Předpokládám, že jste partner paní Moravcové. Na jeho otázku přikývnu. Můžeme dál, pane Valenta? Potřebovali bychom s vámi probrat několik záležitostí. Opět zaváhám. Pak je celý nervózní, pozvu dál. Nemusíte se zouvat, stejně se tady chystám vytřít podlahu. Pronesu ze zdvořilosti, rovněž jako marný pokus se třást ze sebe napětí. Policisté se rozhlédnou po obýváku, na jejich otázku, zda se v domě nachází ještě někdo další, odpovídám negativně. Posadíme se na gauč. Z jejich výrazu mě zamrazí v zádech. Něco hodně zlého visí ve vzduchu. Kapitán jde rovnou k věci. Byla tu paní Moravcová v noci? Právě že ne. Včera jsme jeli do Prahy, do nemocnice navštívit mého otce. Já si pak jel něco zařídit, měli jsme se sejít doma. Když jsem se ale vrátil, nebyla tu. Telefon mi nebere, šílím tady strachy. Volal jsem její matce, taky o ní nic neví. Samotného mě udiví, jak rychle jsem ze sebe všechny tyto informace vysypal. Strach ve mně narůstá děsivou rychlostí. Třesou se mi ruce a když pohlédnu do očí oběma policistům, mé nejhorší obavy se naplní. Pane Valenta, řekne kapitán děsivě tichým hlasem. Stala se tragická událost. Zavřu oči, ze kterých mi rázem vytrysknou slzy. Vaše přítelkyně dnes v noci bohužel zemřela. Je nám to moc líto. Kapitola 28. Červen 2015. Byl slunečný letní den. Pod jemným vánkem tráva po celé louce tančila všemi směry. Navzdory těmto příjemným okolnostem byl Robert smutný. Stál pod velikým kaštanem a díval se na malý pomník, který zde před lety nechal vybudovat na památku své zesnulé milované přítelkyně. Připadalo mu, jako by to bylo teprve včera, co se zde poprvé ve svém životě miloval se ženou a rovněž si uvědomil, že je poprvé ve svém životě do ženy zamilovaný. Dnes měl 36. narozeniny, které se ale od těch 35 předchozích zásadně lišily. Dnešek pro něj byl velice významný a emotivní. Ahoj, Terry, řekl a zhluboka se nadechl, jak se snažil potlačit pláč. Tak jsem tady, na den po 20 letech, jak jsme si kdysi slíbili.
Usmál se při představě, že se na něj odněkud zhora Tereza usmívá radostí, že nezapomněl. Víš, bylo pro mě dnes moc těžký sem přijít. Tohle naše místo ve mně vyvolává spoustu vzpomínek. Myslím na tebe každý den. Doufám, že tam, kde jsi, se máš dobře. Pláč se mu nadále nedařilo zadržet. Ještě než dořekl větu, skutálely se mu po tváři slzy o velikosti korálků, ze kterých byl tvořen náramek, který kdysi Tereza vložila do truhly, jež byla zakopaná na tomto místě. Dnes máš narozeniny. Dodnes mě nepřestává fascinovat, že je máme ve stejný den. Mám pro tebe dárek. K pomníku položil kytici a zapálil svíčku. Tulipány, tvoje oblíbený. Řekl a pousmál se. Málem bych zapomněl, to ještě není všechno. Podívej, co mám. Robert se sklonil a do rukou uchopil dřevěnou kytaru, doposud ležící v trávě vedle něho. Nápis Tereza, lesknoucí se podle dítky na jejím krku, byl trochu vybledlý. Kytara jako celek však byla velice zachovalá. Jakoby u ní čas udělal výjimku a své stopy na ní nezanechal. Omlouvám se, neměl jsem právo si ji nechat. Původně jsem ji s tebou chtěl pochovat, ale byla to jediné, co mi po tobě zůstalo. Robert si utřel do rukávu mokré oči a palcem pravé ruky přejel po strunách kytary od zhora dolů. Vidíš, pořád hezky hraje a dobře ladí. Tím se dostávám k mému druhému dárku pro tebe. Sedl si do trávy, zkusil 3 akordy, jestli přeci jen neobjeví falešný tón, a když bylo vše v pořádku, dodal. Jmenuje se Děkuji. Složil jsem ji pro tebe. Začal vybrnkávat pomalou, líbeznou melodii. K ní zakrátko následoval text. Děkoval v něm Tereze za vše krásné, co společně zažili, že dala jeho životu smysl, že si vybrala právě jeho a že ho milovala. Pomalu se blížil ke konci písně, když v tom zaváhal a na malou chvíli přestal hrát. Zvážněl, protože v posledních 2 slokách mělo přijít sdělení, které neslo přes srdce jen velmi těžko. Děkuji ti, že jsi byla součástí mého života. Děkuji, že jsi můj život naplnila. Zbyla zde po tobě veliká prázdnota, leč cítím, jako bys tu se mnou stále byla. Zůstaneš ve mně až do mé poslední chvíle. Nikdy nezapomenu, že jsem tě znal. Setkáme se znovu, až dojdu do svého cíle. Nyní však musím jít dál. Když skončil, opět se postavil na nohy a kytaru si opřel o kolena. Neřekl jsem ti jednu novinku, řekl a na krátkou chvíli se odmlčel. Poznal jsem jednu ženu. Jmenuje se Sylvie. Určitě by se ti zamlouvala. Je laskavá, inteligentní a pracuje jako zubařka. Má mě ráda a já ji asi taky. Sklonil hlavu k nadcházející větě. Ta samota se už nedá vydržet, Terry. V tomto životě se už ke mně nevrátíš. Musím tě nechat jít. Když pronesl tato slova, pocítil obrovskou úlevu. Těžký balvan, který sebou táhl celá desetiletí, se náhle rozpadl na prach. Vím, že ženu, jakou jsi byla ty, už nikdy nepotkám. A je tomu skutečně tak, ale nemohu žít zbytek života jen se vzpomínkami na tebe. Robert došel k místu, kde, jak si dobře pamatoval, bylo v zemi uschované něco důležitého. Lopatkou rozryl půdu a vykopal truhlu, kterou zde před 20 lety společně s Terezou zanechali. Poznal 2 prolínající se srdce, jež vyřezal do víka, pak truhličku otevřel. Oba předměty v ní uložené byly neporušené. Vyndal stříbrnou rybičku a dlouze si nožík prohlížel. Vypadal přesně tak, jak si ho pamatoval z dob, kdy ho našel jako malý chlapec s kamarády na dně řeky. Zastrčil ho za opasek, poté uchopil druhý předmět. Terezin náramek po její mamince, tvořen z drobných dřevěných korálků. Zadíval se na něj. Jeden z korálků byl růžový. Věděl, proč tomu tak je. Vybavil si okamžik, kdy spolu s Terezou, v tu dobu mohlo být Robertovi tak 13, možná 14 let, vyrazili do lesa na houby. Tereza v prudké stráni uklouzla na jehličí a ve snaze zachytit se nejbližší větve stromu si roztrhla náramek, v důsledku čehož všechny korálky popadaly na zem.
Našli všechny kromě jednoho, který později Tereza nahradila jiným, růžovým, aby zaplnila prázdné místo. Robert náramek chvíli tiskl v dlani. Nakonec ho políbil a vložil zpět do truhly, kterou uzavřel a znovu zakopal. Naší lásku jsme tímto spečetili. Promluvil k pomníku a znovu se mu zaleskly oči slzami. Tento okamžik se mu navždy vryl do paměti. Pocítil neskonalou touhu vzdálit se a nechat minulost minulostí. Naposled poklekl k pomníku a dotkl se kamenného křížku pod velkým kaštanem, který jakoby se s Robertem náhlým šustěním listoví loučil. Miluji tě a vždycky budu. Nikdy nezapomenu. Vstal, uchopil kytaru, kterou si i nadále hodlal ponechat jako vzpomínku na svou vyvolenou. Poté se otočil a vykročil směrem k nové budoucnosti. Po několika krocích si vzpomněl na poslední slova, která mu Tereza řekla krátce před svou smrtí. Naposled se otočil a zopakoval jej. Na viděnou, lásko. Odešel rozhodnut, že se na toto místo ve svém životě už nikdy nevrátí. Kapitola 29. Kapitán Jaroslav Vydra. Jak to myslíte, že nešlo o cizí zavinění? Co je to za pitomost? Uklidněte se prosím, pane Valenta. Ptal jste se mě na názor a tak vám ho říkám. Na závěr je ještě brzy. Pouze jsem podotkl, že se nám tato varianta prozatím jeví jako nejpravděpodobnější. Ano, na místě činu nebylo možné zcela prokázat, že šlo pouze o nehodu. Proto bude provedena soudní pitva. Při slově pitva sebou Valenta trhne. V jeho tváři spatřím zmatek. Tak co se podle vás stalo? Sám jste mi přece říkal, že se v tom parku s někým porvala. Povzdechnu si. Takto jsem vám to rozhodně nepodal, pane Valenta. Místo činu skutečně nasvědčuje tomu, že vaše přítelkyně, jak to správně říci, ležela na několika místech ve sněhu předtím, než zemřela na chodníku. Nepodařilo se nám však prokázat, že šlo o zápas. Pokud šlo o konflikt s další osobou, zjistíme to. Odkašlu si. Nemám rád rozhovory s pozůstalými, lačnícími po okamžité pomstě. V jejich očích jsme neschopní idioti, když se nám pachatele nepodaří dopadnout do 24 hodin. Kdyby to bylo tak snadné, tak by moje práce byla zbytečná. Jak ale víme, pokračuji ve vysvětlování klidným tónem. Vaše přítelkyně byla v tuto dobu pod vlivem alkoholu a věřte mi, neměla jen jednu skleničku. Je tedy docela možné, že v opilosti několikrát upadla na tom a onom místě, přičemž poslední pád pro ní byl smrtelný. V tu chvíli se na mě Valenta podívá nedůvěřivým pohledem. Aha, takže jestli tomu dobře rozumím, říkáte mi, že se Sylvie natolik opila, že se sama zabila? Pouze jedna z pravděpodobných variant. Příčina smrti je zlomený vaz, čemuž předcházel nešťastný pád s nárazem hlavy o obrubník. O tom není sporu. Ale jestli jí k tomu někdo dopomohl, nebo pouze uklouzla, je momentálně nejasné. Přepadení také nevylučujeme. Možná ji někdo chtěl okrást, ona se bránila, nějakým způsobem spadla, ať už sama nebo něčím přičiněním. Co se týče této možnosti, je tu však několik skutečností, které ji vyvrací. Třeba? Zeptá se Valenta a položí si lokty na stůl. Evidentně odhodlaný vyvrátit mé hypotézy. Třeba fakt, že jí nebylo nic odcizeno. Peněženka, telefon, řetízek, vše cenné zůstalo na místě. Dále, podle kamerového záznamu, tou cestou, kudy do parku vstoupila vaše přítelkyně, tu noc nikdo další nestoupil, ani z něho neodešel, až do ranních hodin, kdy poté postarší oznamovatelka objevila tělo kolem 6. ráno, kdy šla do parku venčit psa. Říkal jste, že v tom parku žádné kamery nejsou? V parku nikoliv. Jde o malé a málo frekventované místo. Ovšem muž, se kterým se vaše přítelkyně seznámila v baru a který ji poté na místo přivezl, nám přehrál záznam ze své kamery, kterou má nainstalovanou v autě. Na tom záznamu je patrná její malátnost vlivem vysoké míry alkoholu a díky němu také víme, kudy a v kolik hodin do parku vstoupila. Další osobou, která se v parku nacházela, byla oznamovatelka, která vaší přítelkyni nalezla nad ránem.
Jestli se tam někdy v mezidobí pohyboval i někdo další, je momentálně nejasné. Valenta zatne pěsti v potlačovaném steku. Dobře, a ten chlap? Potvrdila se jeho výpověď. Když zaparkovali, promiňte mi, že vám to musím takto říci, pokusil se navázat s vaší přítelkyní intimní vztah. Dle jeho slov se k tomu schylovalo už od jejich setkání. Ona si to ale v tu chvíli patrně rozmyslela, udeřila ho a vystoupila z auta, což se mladíkovi nelíbilo. Proto něco zanadával, nechal ji na místě a odjel. Jeho přítelkyně nám potvrdila, že dorazil domů o 10 minut později. Údajně se pohádali a pak už byt neopustil. Po mých slovech zdrcený muž sedící naproti mě zmlkne. Hlavou mu dozajista šrotuje spousta hrůzných myšlenek a teorií. Vypadá skutečně zbědovaně. Kruhy pod očima naznačují, že předchozí noc vůbec nespal. Do nosu mě už po několikáté udeří silný zápach potu, vycházející z mokrého podpaží jeho košile. Nejlepší by pro něj bylo jet domů, osprchovat se a pořádně se vyspat. Něco mi ale říká, že tohle ode mě nebude chtít slyšet. Beznadějně na mě pohlédne, přičemž si utře slzící oči do rukávu. Pane Valenta, pronesu utěšujícím tónem. Děláme, co můžeme. Pokud vaší přítelkyni někdo ublížil, zjistíme to. Patolog nám řekne více. Přijměte ale i možnost, že by se mohlo jednat o nešťastnou náhodu. Prozatím se to jeví jako pravděpodobnější vysvětlení. Když dostatečně zváží má slova, znovu přikývne, hned poté ale přijde další otázka. A Gabriela? Ach ano, slečna Ponikelská. Z toho, co jste nám řekl, by skutečně mohla mít k násilnému činu na vaší přítelkyni dostatečný motiv. Měli jste poměr, milovala vás a vy jste vztah s ní ukončil. Z čehož, jak jste nám sám vypověděl, nebyla nadšená. Nedlouho poté vaše přítelkyně zemřela. To je podezřelé. Slečna Ponikelská má ovšem přesvědčující alibi. Alibi? Zopakuje po mně Valenta, jako by dané slovo bylo jedovaté. Přesně tak. Vyslechli jsme ji. Uvedla, že celou noc strávila u jistého Petra Novotného. Mělo být o vašeho kamaráda. Znovu se odmlčí. Poté zamyšleně řekne. Ano, teď si vzpomínám, že jsem s ním tu noc mluvil po telefonu. Říkal, že u něj Gabriela je. Přikývnu. Řekl mi o tom. Potvrdil, že si dlouho do noci povídali a spáčli kolem 4. ráno. Podle koronera ale vaše přítelkyně zemřela něco mezi půlnocí a 1 hodinu raní. Tato informace Valentu evidentně potěšila. Zdá se, že se mu ulevilo. Být na jeho místě a dozvědět se, že má milenka nemá prsty v úmrtí ženy, se kterou žiju, spadl by mi kámen ze srdce. Z mobilu vaší přítelkyně jsme zjistili, že nedlouho před smrtí telefonovala jediné osobě, a to právě slečně Ponikelské. Valenta zpozorní. Slečna Ponikelská vypověděla, že se nejednalo o příjemný rozhovor. Vaše přítelkyně se s ní údajně chtěla sejít a vše si vyříkat. Do telefonu prý bylo evidentní, že je opilá. Když slečna Ponikelská schůzku odmítla, nastaly výhrušky a nadávky. Váš kamarád Petr obsah hovoru potvrdil. Byl u toho, když si volali. Valenta mě obdaří nevěřícným pohledem. Pokud ale věděli, kde je a v jakém je stavu, proč něco neudělali? Mohli ji vyzvednout? Mohli... Zavrtím hlavou. Slečna Ponikelská údajně přerušila hovor po několika větách, ve kterých si od vaší přítelkyně vyslechla nehezké věci. Nestačili se dozvědět, odkud volala. Ale proč mi Petr nezavolal? Věděl, že doma šílím strachy, protože nevím, kde Sylvie je? Tuto otázku jsem mu taky položil. No a? Co vám řekl? Litoval, že to neudělal. Řekl, že bylo pozdě a nechtěl vás budit. Chtěl vám o tom povědět ráno. Valenta pootevře ústa ve snaze protestovat. Posunkem ruky ho však zastavím. Ti dva nemohli tušit, co se stane. Nedávejte jim to za vinu. Znovu se posadí, vrtí však hlavou, neschopen vstřebat vše, co se dozvěděl. Podívejte, tyto informace bych s vámi neměl probírat. Ze zkušenosti ale vím, že rodina oběti dychtí znát fakta, což plně chápu. Doufám, že všechno zůstane jen mezi námi. Samozřejmě.
souhlasí Valenta a já se pokusím o mírný úsměv. Dobrá, budu vás informovat hned, jak se něco nového dozvíme. Běžte domů a vyspěte se, pokud je to možné. Chvíli jen tak sedí, poté se nadechne, jako by chtěl ještě něco říci. Nevydá však ani hlásku. Neochotně vstane, poděkuje mi a pomalým krokem odchází z mé kanceláře. Chudák, co vím, nepřišel v životě o první milovanou osobu. V mládí mu už jedna holka, se kterou chodil, zemřela na leukemii. Zažívat něco takového podruhé, nechci si to ani představit. Bohužel i to patří k mé práci. Celý ten případ se tváří jako nehoda. Nejspíš se to tak i událo. Proč mě ale prazvláštně svrbí tam, kde mě obvykle svrbí, když v případu něco nehraje? Gabriela Ponikelská, okouzlující žena. Její žal nad ztrátou kamarádky, zároveň i svého zaměstnavatele, se zdál skutečný. Něco se mi na ní ale nelíbilo. Myslím, že mi neřekla všechno. Jedno v tuto chvíli vím určitě. Se slečnou Ponikelskou jsem dnes ráno nemluvil naposledy. Kapitola 30. Robert. Máte vše, co jste potřebovala? Zeptám se ze slušnosti, aniž by mě to ve skutečnosti zajímalo, protože mě už nezajímá vůbec nic. Ty mi snad nikdy nepřestaneš vykat, řekne Lucie a pokusí se o úsměv. Je však vidět, že stejně jako mě ji na tomto světě už mnoho netěší. Přikývnu. Vzala jsem jen pár věcí, které bych měla ráda u sebe. Poví a ukáže mi obsah tašky, ve kterém se nachází několik pozůstalostí posil. Znovu přikývnu a sklopím zrak. Je tu po ní prázdno, viď? Ano, souhlasím, po tváři Sylviny matky steče malý pramínek slz. Otře si lehké tváře do límce od kabátu a odchází k východu. Pomůžu ti. Uchopím poměrně těžkou tašku a venku před domem ji naložím do kufru Lucii na žlutého Volkswagenu. Děkuju ti, že jsi jí zajistil tak krásný pohřeb. Zařizovala jste ho přeci se mnou, namítnu. Lucie máchne rukou. Většinu si zařizoval ty, zatímco já doma bulela. Jsi opravdu silný, Roberte. Vážím si tě. Její slova mě těší. Zároveň si uvědomuji, že nebýt mé aférky s Gabrielou, Sil by byla ještě naživu. Kdybych nebyl nevěrný, nikdy by se neopila v tom baru. Nikdy by neskončila v tom parku. Už po několikáté dnes pocítím neskonalou touhu být sám. Hoštění účastníků pohřbu v mém domě mě stálo ohromné přemáhání. Lucie si už patrně zvykla, že od smrti její dcery pramálo reaguji na to, kdo mi co říká. Proto mé mlčení po její poslední poznámce přejde bez reakce. Je zima a brzo bude tma. Pojedu. Dobře, dojeď. Usměje se. Pokusím se, ale víš, jak v naší rodině holky řídí. Má pravdu. Sil strach z řízení zdědila po ní. Lucie dojde ke mně, pohladí mě rukou po tváři a na druhou stranu mě políbí. Nebudu ti říkat, abys to, co se stalo, bral jako boží vůli. Sama nejsem věřící, mě ale pomáhá brát smrt jako součást života. Někdo žije déle, někdo krátce. Mám tě moc ráda, Roberte. Obejmeme se. Navzdory silnému mrazu si k sobě tiskneme dobrou minutu. Určitě se za mnou brzy zastav, řekne na závěr, načež kývnu na souhlas. Měj se hezky, Roberte. Ty taky. Rozloučím se, na to nasedne do auta a odjede. Přičemž jí na cestu zamávám. Mou pozornost upoutá stará žena pozorující mě z okna nejbližšího domu. Šmíruje své sousedy od jak živa, respektive minimálně od doby, co tu bydlím já. Ani ve snu by mě nenapadlo, že by to mohlo být i k něčemu dobré. Nemohl jsem Vidrovi dokázat, že jsem byl v noc Sylviny smrti doma, protože jsem tu byl sám. Udělala to za mě má sousedka. Přísahala Vidrovi, že mé auto se tu noc nehnulo z domu a že mě viděla několikrát v okně,
jak se dívám na cestu se sklenkou v ruce. To policii stačilo, aby mě vyškrtla ze seznamu podezřelých. Zamávám šmíračce a pokusím se předstírat úsměv. Gesto mi oplatí. Pak zalezu zpět do baráku a z posledních sil se dovleču do ložnice, kde se doslova zhroutím do postele. Nyní nastal čas, abych byl souzen. Hlavním soudcem v mé hlavě bude mé svědomí. To zasraný neviditelný nic, který se nedá změřit, nemůžeš si na něj sáhnout, ale přesto je tu pořád s tebou a nejde se ho nijak zbavit. Dobrá, musím se tomu postavit čelem. Musím přijmout svou... Náhle zazvoní zvonek. To snad ne! Zařvu do polštáře a vzteky vyskočím na nohy. Lucie něco určitě zapomněla. Dojdu do chodby, otevřu dveře a v tom momentě se zarazím. Přede mnou stojí Gabriela. Ahoj. Špitne tak slabě, že jí v tomto ledovém tichu sotva rozumím. Ahoj, odpovím zaskočeně. Dnes bych jí tu nečekal. Na pohřbu se zdržela jen na obřad, pak jsem ji už nikde neviděl. Má na sobě pořád ty stejné smuteční šaty. Proč si po obřadu nedorazila s ostatními sem? Zeptám se rozpačitě. S odpovědí si dá na čas. Já... nemohla jsem. Ne po tom všem. Nastane trapné ticho, ve kterém oba nevíme, co říci. Čekala jsem v autě, než všichni odjedou. Musím s tebou mluvit. Já s tebou taky. Opáčím, ona mě však zdviženým prstem přeruší, jako by slova, která mi potřebuje sdělit, chtěla už mít konečně za sebou. Roberte, já... chci jen říct, že... Rozpláče se. Rychle udělá 2 kroky mým směrem a padne mi do náručí. Z jejich vlasů je cítit příjemná vůně vánočního cukroví. Obejmu ji. V tom momentě už pláčeme oba. Nekonečné potoky slz nám smáčí naše černé oděvy, jež jsme si oblékli na poslední rozloučení se ženou, kterou jsme oba zradili, které jsme ublížili. Je mi to tak strašně líto, zašeptá neschopná v návalu pláče téměř mluvit. Můžu za to já. Kdybych se s tebou nic nezačala, byla by tu ještě s námi. Tohle neříkej, řeknu. Má však pravdu, jen s tím rozdílem, že to já si neměl nic začínat s ní. Je to má vina, ne její. Mám stejné pocity, ale takhle o tom přemýšlet nesmíme. Nemůžeme za to, co se jí stalo. Po mých slovech mě v obětí ještě více sevře. Zvláštní. Navzdory všem výčitkám se cítím podstatně lépe v její přítomnosti. Jsem rád, že tu je. Jak mě mohlo vůbec napadnout, že Gabriela ublížila sil? Udělala několik šíleností, na kterými zůstala hlava stát, ale vinit ji z něčeho takového je mi hanba. Po několika dnech strávených nekonečným žalem a sebeobvinováním cítím něco, co mi dává další chuť žít. Něco, o čem jsem se domníval, že jsem navždy ztratil. Naději. Část 3. O 1,5 roku později. Červenec 2022. Kapitola 31. Robert. Záchvat kašle, který mě z nenadání překvapil, se mi nedaří potlačit. Zatímco se kuckám a pravou dlaní si zakrývám ústa, oči se mi naplní slzami. Jseš v pořádku, miláčku? Ptá se Gabriela, spěchající ke mně s ustaraným výrazem v obličeji. Pozvednu ruku na znamení, že budu OK. Měl by si zajít na vyšetření. Ten tvůj kašel mi dělá starosti, jen se to zhoršuje. O pár desítek sekund později záchvat pomine a já slibuji, že se objednám na prohlídku. Na plicích cítím nepříjemný tlak a v krku mě otravně škrábe. Gabriela má pravdu, záchvaty jsou čím dál častější. Rozhlédnu se po prázdném obývacím pokoji, který byl ještě nedávno plný nábytku. Hotovo, konstatuji.
Gabriela přikývne. Jo, bude se mi tady potom stýskat. V rohu místnosti si všimnu několik prázdných pucláků na kytky. Co s nimi? Mám je taky naložit? Zavrtí hlavou. Není třeba. Odneseš je prosím do kůlny? Jasná věc, řeknu a místo díků mi Gabriela věnuje letmou pusu na tvář. Popadnu pucláky, vyjdu ven a položím je na poloprázdný stůl uvnitř staré nevábné kůlny za domem, která vypadá, že tu stála mnohem dříve než on sám. Při cestě zpět si povšimnu drobných schůdků, vedoucích k červeně natřeným dveřím ve spodní části domu. To musí být sklep. Nikdy jsem tam nebyl. Není divu. Za tu dobu, co s Gabrielou chodíme, obvykle bývá u mě a tady jsme spíš jen výjimečně. Mám poslední šanci se do sklepa podívat. Mohlo by tam být něco, na co zapomněla a pro co bychom se nakonec museli vracet. Ve skutečnosti jsem ale asi jen zvědavý. Sestoupím po schodech, zmáčknu kliku a zatlačím do dveří. Je odemčeno. Uvnitř je v letním parném počasí příjemný chlad a taky tma. Páchne to tu zatuchlinou. Chvíli mi trvá, než najdu vypínač. V zápětí se místnost osvětlí. Není tu nic zajímavého. Vpravo u stěny stojí vysoký regál plný prázdných sklenic na zavařování, nějaké nástroje, lopata, hrábě, krumpáč a další spousta haraburdí, které mě nezajímá. Zadní stěna je pokrytá plísní. Otáčím se k odchodu, když v tom mi nečekaně cosi proběhne těsně kolem nohy. Myš! Vykřiknu a ucouvnu. Leknu se tak, až ztrácím rovnováhu a padám na zadek na studenou podlahu. V mžiku jsem zpět na nohách. Tuhle havěť nesnáším. Hlodavec zaběhl pod regál se sklenicemi a snaží se o útěk. Nemá ale kam utéci, protože dveře jsem za sebou zavřel. Instinktivně beru do ruky první věc, která se mi namane. Starý plechový kbelík zvedám nad hlavu, zamířím jim na cíl a v tom okamžiku se na mě vysype jeho obsah. Není to voda, ani hlína, nebo cokoliv, co by se v kbelících mohlo běžně nacházet. K mé smůle je to popel. Až nyní si všímám, že kbelík je zevnitř ohořelý. Někdo v něm něco pálil. Ozve se výkřik. Pohlednu ke dveřím sklepa, ve kterých stojí Gabriela a zírá na mě. Patrně se vyděsila, když uviděla, jak se z jejího chlapa stal ve vteřině Jamajčan. Rozesměje se. Kde je ta myš? Vzpomenu si náhle. Co? Ty ses takhle zřídil kvůli myši? Ptá se Gábina, div se smíchy nezalkne. To není vtipný. Kde je? Vyběhla ven, jen co jsem otevřela. Vypadáš jako Obama. Z vlasů a trika si otřepu největší nánosy popela. Víš, že myši nesnáším. Když mě ta mrňavá mrcha překvapila, chtěl jsem po ní hodit kbelík, aby někam zalezla, ale byl v něm popel. Čekal bych, že po mých slovech se Gabriela začne dusit smíchy ještě více. Namísto toho se ale smát přestane a podezíravě na mě pohlédne. A co si tu vlastně dělal? Její reakce mě mate. Nic, jen jsem se rozlížel, je v tom problém? Ne, samozřejmě, že není. Pokusí se o úsměv, je ale evidentní, že se jí na mé přítomnosti zde něco nelíbí. Tak pojď ty, můj hrdino, dáš si tu ještě sprchu, než odjedeme. To by asi chtělo. Řeknu a znovu se pokusím setřást popel z vlasů. Když tom si uvědomím, že mi něco chybí. Nemám sluneční brýle. Měl jsem je na hlavě, tím jsem si jist. Rozhlédnu se po zemi, v tom je uvidím. Sehnu se, abych je sebral, když tom si všimnu dalšího předmětu opodál. Co to je? Při bližším průzkumu zjistím, že je to občanský průkaz. Je napůl ohořelý. Musel vypadnout z toho kbelíku, když jsem jeho obsah na sebe omylem vysypal. Kdo by ale pálil občanku? Fotka a většina údajů je pryč. Jméno je ale stále čitelné. Gabriel Swenson, nationality, British citizen, place of birth, London. Průkaz totožnosti někoho s anglickou národností. Co tady dělá? A to jméno, Gabriel. Podivná shoda na to, že v tomto domě jedna Gabriela skutečně žije. Nedává mi to smysl. Co to máš?
Ale nic, hledám brejle, někde mi tu upadly. Odpovím jakoby nic a ohřelou občanku si nenápadně zasunu do kapsy u kraťasů. Když se osprchuji, převleču se do montérek, které jsem našel ve vypůjčené dodávce od známého, protože jiné náhradní oblečení tu nemám. Po cestě mlčím. Nemohu ten nález dostat z hlavy. Gabriela si toho všimne. Děje se něco? Ne, mělo by. Odpovím suše a usměji se, abych svému tvrzení přidal na důvěryhodnosti a dodávám. Pokud teda nepočítám fakt, že za chvilku budeme žít společně. Usměje se. Vidím, že je šťastná. I já jsem šťastný. Nemůžu se však zbavit pocitu, že vůči Sil to není správné. Zpamatuj se, Magore. Sil je už 1,5 roku po smrti. Nemysli na ní. Šeptá mi jedno mé já, tuším, že ta sobecká část mé osobnosti. Jak bys na ní mohl zapomenout? Milovala tě a ty si ji zradil. A co děláš teď? Stěhuješ si domů ženskou, kvůli které to vše začalo. Oponuje druhá část. Ti dva spolu vedou nelítostnou válku už sakra dlouho. Bohužel, síly na obou stranách jsou tak vyrovnané, že šanci na vítězství nemá nikdo. Zbývá jediná možnost. Podat si ruku. Parádní pocit. Jsem ráda, že jsme k tomu dospěli. Přikývnu. Doufám, že si tu historku s myší necháš pro sebe. Gabriela se zašklebí. Neboj se, miláčku, nikomu ani muk. Znovu se odmlčím. Po chvilce mě ale napadne další otázka. Proč byl v tom belíku popel? Pálila si něco? V jejím obličeji se po mých slovech objevuje znovu ten podezíravý výraz. Nemám ponětí. Pokud tam někdo něco pálil, já určitě ne. Zalhala mi právě. Pokud ano, nepoznám to na ní. Když dorazíme do cíle cesty, trvá nám asi hodinu vystěhovat Gabrieliny věci z dodávky do domu. Následuje studená večeře, složená z obloženého talíře s uzeninami, sýry a zeleninou. Poté se osprchujeme a pomilujeme se na gauči v obývacím pokoji, kde mi následně Gabriela usne na rameni u televize. Přesně na to jsem čekal. Pomalu se odtáhnu a položím její hlavu na polštář. Co nejtišeji se odeberu do ložnice. Záhadnou občanku, kterou jsem prvé přesunul z kraťasů do montérek a z nich poté do šuplíku u stolku v ložnici, nyní držím v ruce a prohlížím si ji. Jsem plně odhodlaný vyhledat majitele. Otevřu notebook a kliknu na Google. Zadám jméno Gabrielle Swenson. Tak co tu máme? Několik profilů žen na Facebooku a Instagramu. Ne, tohle nehledám. Kliknu na vyhledávač a přepíšu slova na Gabrielle Swenson London. Mezi následujícími odkazy si všimnu článku s titulem Gabrielle Swenson Missing. Rozkliknu odkaz. Asi po 2 vteřinách se mi před očima na monitoru zjeví celý článek a nad ním fotka nezvěstné dívky. Když mi dojde, na koho se dívám, srdce se mi šokem rozbuší, jako by mělo každou chvíli explodovat. Gabriela. Má Gabriela. Na fotce je o spoustu let mladší, ale nepochybně je to ona. Co má tohle u všech rohatých znamenat? Když se zpamatuji z prvotního šoku, očima přejedu k začátku článku, z něhož se dozvídám o nezvěstné Gabrielle Swenson, 15leté dívce, která zmizela v noci ze 14. na 15. června 2015 ze svého domu v ulici Palace Garden Terrace v Londýně. Rodiče Peter a Rebecca Swensonovi neznají žádné okolnosti, proč by dívka z domu utekla, a spekulují o možném únosu, ačkoliv se doposud tato domněnka nikterak nepotvrdila. Policisté žádají občany o jakoukoliv informaci, která by vedla k nalezení pohřešované dívky. Po asi 5 minutách zběsilého pátrání na internetu zjišťuji, že dívka dodnes nebyla nalezena. Znovu si zobrazím fotku 15leté Gabriely Swensonové. Není možné, že je Gabriele jen hodně podobná? Dejme tomu, shoda jmén? Možné by to bylo. Proč jsem ale našel občanku této dívky z Londýna u Gabriely ve sklepě? Proč by se jí pokoušela spálit? Ne, určitě se nepletu. Moment. Pokud skutečně jde o Gabrielu, znamenalo by to... Proboha.
Této dívce bylo 15 let, když zmizela, což bylo v roce 2015. Teď je rok 2022. Dnes by jí muselo být 22 let. Gabriele, tedy mé Gabriele, je ale dnes, podle toho, co tvrdí, 30. V únoru jsem jí pořádal oslavu. Lže snad o svém věku? Vypadá hodně mladě, že? Vybaví se mi slova Sil ze dne, kdy mi Gábinu poprvé představila. Ještě nedávno po mně servírka v baru chtěla občanku, řekla tehdy Gabriela. V čem dalším ještě lhala? Pokud jsou její rodiče Peter a Rebecca Swensonovi, její údajný otec alkoholik, který před pár lety přišel k ní domů pro peníze a zbil ji, neexistuje. Ani její matka, o které mi vyprávěla. Vlastně nic z jejího dětství a minulosti není pravda. Pokud se tajit pravdu o svém původu, musela si vymyslet rodiče, dobře. Ale proč by si vymýšlela situaci, kdy jí přepadl otec před jejím domem? Měla tenkrát ránu na obličeji, jasně si vzpomínám. To je šílený. Ne, musím se plést. Pouze jeden velký omyl, výplod mé fantazie. Zírám na fotku na monitoru. Mám divný pocit, že tu mladou dívku odněkud znám. Zkouším nevnímat fakt, že se jedná o mou Gabrielu a snažím si představit, že tato dívka je někdo úplně cizí. Znám ji. Už jsem ji někdy v minulosti viděl. Ten její pohled, ty oči. Cítím, že mi svítá. Už jen krůček. Když si dívku konečně zařadím, vytřeštím oči a zatajím dech. Už vím, kde jsem ji viděl. Je tomu asi 7 let, když jsem pozval Silu poprvé na návštěvu k sobě domů. Tu noc jsme se prvně milovali a byli jsme vyrušeni. Dívka za oknem. Pokračování příště. Vážení posluchači, mé knihy, včetně příběhu Na viděnou, můžete zakoupit v odkazech popisku tohoto videa. Děkuji, že jste stále se mnou, ale i s Robertem, Sylvií a Gabrielou jejich příběh prožíváte. Jak si myslíte, že to celé bude pokračovat? Napište mi své domněnky a pocity do komentářů. To je dnes ode mě vše. Mějte se co nejlépe a na viděnou příště.